Ze zastávky Lomnicka vede kromě dvou normálních směrů po hlavní silnici také odbočka pod most s vlakovou tratí. Tento úzký podjezd projíždí pravidelně dvě autobusové linky a dokonce není jediný. O kousek dál za kolejemi je ještě jedna vlaková trať a opět podjezd, ale tentokrát třikrát, aby se auta i chodci mohli vyhýbat. Můžeme se ptát, proč stejné opatření neproběhlo i v případě prvního mostu. A asi to nějak souvisí s prostorem za druhým podjezdem. Totiž autobusová smyčka Hostavice. Tato tradiční konečná zde vznikla někdy před 50 lety, už tehdy s linkou 110 projíždějící ty podjezdy. Okolo roku 2005 získala dnešní kapkovou podobu, která je svým způsobem unikátní a zcela jasně ji popisuje místní značka. Jedním tunýlkem autobus přijíždí a zastavuje na výstupní zastávce. Poté se obrací a okolo Travnatého středu jede na nástupní zastávku. Z té odjíždí opět tunýlkem ve směru k hlavní silnici. A ačkoliv se Travnatý pruh zužuje, končí až docela daleko na druhé straně podjezdu. Pro případ, kdy byla spojovací silnice uzavřená a autobusy musely jezdit okolo a přijíždět vedlejší ulicí, se uprostřed Travnaté smyčky vyskytoval vybetonovaný přejezd, aby bylo obratiště kompletní. Naposledy byl dokonce přejezd využit tento duben, ale z nějakého důvodu tu dnes není. Byl nahrazen zvláštně postaveným chodníkem od nástupní zastávky, který vede úplně skrz Travnatou kapku až na konec křižovatky a pak navazuje na malý park mezi hostavickými domy. V celých Hostavicích není park žádnou výjimkou. Na druhé straně byl minulý rok otevřen další zelený prostor, nedaleko odtud nalezneme přírodní rezervaci v Pískovně a vlastně vůbec tu není vysoký počet dalších domů. Většinu dnešního katastrálního území Hostavic tvoří sídliště Jahodnice, což je ta část u hlavní silnice na druhé straně mostu. Zde se sice nachází historické centrum vsi Hostavice, ale to ještě moc neznamená. Kromě několika bloků obytných domů na severozápad od smyčky je ještě něco na východ od nás, ale to pomalu přechází v Dolní Počernice, kam už Hostavice nepatří. Přesto tady máme hezkou smyčku. Doplním údaj, že na ní linka 110 teď nekončí, ale od podzimu 2016 po zajížďce sem a zase zpět pokračuje o pár zastávek dál na Dolní Počernice. Opravdu netuším, jak je v plánu řešit situaci, kdy bude opět nutné otáčet autobusy v opačném směru. Ale tato změna s pěšinkou pobyt na obratišti zpříjemnila a hodnocení se celkově dostává na 73%.